ještě rychle pro zásoby, nákup do košíku a můžete vyrazit. Kam? Kam budete chtít? Elektrické LPN skútry nepřekvapí žádný terén. Na chodníku je LPN skútr považovaný za vozík pro handicapované, na silnici za jízdní kolo. Za jeho řídítky si rychle najde polohu úplně každý. Ovládání LPN skútru je snadné a intuitivní, na svou první cestu se můžete vydat během několika minut. LPN skútry jsou vybavené veškerým předepsaným osvětlením, směrovkami a také klaxonem. K jejich řízení přitom nepotřebujete žádné řidičské oprávnění. Nenechte se ničím omezovat. S elektrickými LPN skútry můžete vyrazit i tam, kam byste si třeba netroufli pěšky. Naše LPN elektrické skútry vás spolehlivě dopraví za přáteli, na nákup, do cukrárny i na zahrádku. A nebo si jen tak vyražte. I cesta může být cíl. Vybírejte z více než 40 různých typů a všechny si je u nás vyzkoušejte. LPN skútr, který vám bude nejvíce vyhovovat, doručíme zdarma až k vám domů. Poskytujeme záruční i pozáruční servis a nakupovat u nás můžete i na splátky bez navýšení. Nyní za akční ceny. Sterling Swift za 18 000 korun. Pride Luna za 23 800 korun. Booster Trophy 6 za 29 900 korun. Pride Luna Victory za 39 900 korun. Pride Solar za 49 900 korun. Zavolejte nám nebo napište a můžete to pořádně rozjet.